Hola. What's up? Musíme točit dvě věci, jo? Pát z těch schodů, nepůjdem po schodech, má to víc views, přísahám. A pak skočit do nějakého toho kola, který tě pousne do prd. Dobrý den, dobré ráno, dámy a pánové. Dneska se cítím velice úžasně a jdeme. Můžete. Že dneska jsme tady a my jsme prozkoumali ty tohle, tak jdeme na to. Jo! Počkej, tři. Tak a padáme, pojď padáme. Wow! To prdela. Au. Au. Máme tu laser. Laser tu je. Ne vole, Maxík. Točíš to? No. Teďka ukážu limbo! Dělej! Teď něco běží! Aaaa! To jde za tebou! Takže umřu na Maxík, to mě ale nezajímá. Bude skvělý content, děcka! Jo! Dámy a pánové, já vás vítám zpátky u honění pedofilů. A dneska jdeme honit fandu s čtyřma. Jdeme na to! Svarta! To do prdele. Ahoj. Jo, slyším, kámo. Neboj se, já už vyďukuju, já jsem hrál Dead by Daylight, kámo. To je další mixer, kámo. Mocnej. Ahoj, kotě. Pojď, baby. Rozmixuj mě. To je kok. To je autista, ty vole. What's up? Tak jo, jsem tady s tím chuligány. Ahoj, chuligáne. No? Takže jdeme do podzemí a bude to tady spooky scary skeleton. Utíkej! Já ho natočil. Vexen umřel. Všechno v hajzlu. Změna Vexen neumřel zatím. Škoda. Takže jsme to přežili úspěšně a... Jdeme a hned se evakuovat do piči. Jdeme pryč! Na. Špehování ve 4K. Tak modern flashlight asi. Mám rád velký černý f***. Zahrál bych si Bravo Stars. Tamhle je jeden pedofil. A tamhle je... Dneska jsem tady s vaccinátorem. Ty páro. Špehujeme tamhle to... Dneska vás vítám zpátky u našeho huntingu. Jdeme na to, bombokládové. To je baterčí. To je asi úplně. Já nechci umřít. Nebo se chcíme, dobře. Bež. Jsem stát. Bych k tobě. Děkujeme za vaši podporu. Tak, jdem do piči.
opustili mě, jsem osamělý, je mi zima, nemám jídlo, umírá mi kamera, můžu tady za chvíli, ani to mě honí, a vůbec se mi to nelíbí, tady být nechci. Druhý den, co jsem sám v opuštěném bludišti, zima je tady mnohem větší, furt, tady strašný ticho, občas slyším nějaký rány. Třetí den v opuštěném bludišti, jsem tady sám, obrovská díra, baterka je skoro mrtvá, nevím, jak moc dlouho ještě vydržím. Čtvrtý den, našel jsem východ z bludiště, ale to je furt strašně děsivý, furt tady někdo chodí a slyším hlasy. Pátý den, umírá mi baterka, tohle je poslední den, co sám můžu probudit. Děkuju za všechnu podporu, uvidíme se s tím bludiště. Zima je tady mnohem větší, furt, tady strašný ticho, občas slyším nějaký rány. Třetí den v opuštěném bludišti, jsem tady sám, obrovská díra, baterka je skoro mrtvá, nevím, jak moc dlouho ještě vydržím. Čtvrtý den, našel jsem východ z bludiště, ale to je furt strašně děsivý, furt tady někdo chodí a slyším hlasy. Pátý den, umírá mi baterka. Последний день, что самое.